Já opravdu netuším. It is good to see you, my friend. Hello, my friend. Hello, Natty. How are you? I hope you've recovered from our rather eventful trip to Hogsmeade. I am well, but I have been worried about you, my friend. With Ranrock and Rookwood and Harlow after you? I'm all right at the moment. We did not speak about it at the time, but I am hoping now you might tell me why they were looking for you. They want something that Professor Fig and I found at Gringotts. When were you at Gringotts? Just before we came to Hogwarts. In fact, it's why I was late to the sorting ceremony. A portkey brought us there after the dragon attacked our carriage. What on earth? There's one more thing. It's a bit odd, if I'm honest. Professor Fig says I have a rare connection to a powerful form of ancient magic. Is that the magic you used fighting the trolls in Hogsmeade? I think so. I'm still learning, but I can see traces of it, and I've cast magic I can't otherwise explain. I know that's a lot to absorb. It is. And I will have more questions. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us, to all of us. Which is why I wanted to speak to you. I realized something that day in Hogsmeade. You displayed such courage fighting that troll, and Serona wasn't intimidated one bit by Rookwood and Harlow. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matibili land. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. Good. Rookwood and Harlow are a dangerous pair. And the fact that they're working with Ranrock, well... All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right, but how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Be on your guard. Natty, I'm here if you need me. Come on, já beg your pardon. How dare you threaten me? Já se vám omlouvám, ale já jsem si musel to říct jako joke, já nevím proč. Prosím, řekni mě víc. Nemáte mě, děkuji. Co takhle si se... Hej, běž do toho, Mižogu. Jakoby já si to nezaplatím, ale protože takhle jo, teďka tak řeknu Big Brain Move, jo. Všichni budou buď muset sledovat moje videa, nebo moje streamy, protože Mižok ty hovna bude psat sem a pak to jen bude dál na OnlyFans, takže pokud to chcete mít z první ruky, tak musíte sledovat. Jakoby jinak to nepůjde, že jo? Prostě já máme oba dva business plán. Jednoduché. I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to... Victor Rookwood don't give a doxy's nip back your time. Oi! Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. A student? You can't be Enough out of you. Leave her alone. Dobrý Mižogu, ale tak jakože aspoň něco, že budu mít navíc. Jsi slepice? U mě bude jenom trailer? Nice. Já tak sakramentsky miluji, když můj stream prostě bude trailer na tvůj OnlyFans, to je super. I'm not going anywhere with you. You'll take this. Tell Rook to find me himself. I haven't even had the tea yet. Incendio. Accio. Potato. Your knee. You've made a great mistake. I know you're stupid. Accio. Incendio. Zvolně ta žena je jedna. How embarrassing. Accio. Incendio. Co říkáš? Myslím, že bys...
Cože? By to potenciál Rovejt jediný, kdo tu chodí, byl myslím. Ne, ale tak právě kvůli tomu tady začnou, že jo, chodit. Prostě začneme dávat klipy na YouTube Shorts, na TikTok, na Reels, kam všude prostě. Budou tady ty útržky, prostě chápeš, z tvých básní, z gameplay a tohle. A nejen všichni semka začnou chodit a všichni, kdo semka budou chodit, tak si budou chtít koupit i tvůj OnlyFans, ne? Kámo, buď trošku big brain, prosím tě. A netrapoš sadík. You were right. I am, thanks in no small part to your excellent defensive skills. Care to tell me why 2 Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you. It's a long story, but thank you for your help. Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. You're a researcher? Nora Treadwell at your service, historian and archaeologist specializing in Merlin's work and life. Merlin? Of the legend of King Arthur? The very same. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures? These vine-covered pillars, dozens of them, all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that Mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet? Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has a symbol in the center. That started me thinking, what if... The Mallowsweet is meant to be placed at the center of the symbols. Precisely. Would you care to do the honors? We can see what comes of our little hypothesis. I brought a trunk. Počkej, hej, mám hádu si udělat jídlo, budeš to se mnou, takže jdem si udělat. Hej, dobrý vole, ale já se nenajím, mám kurva hlad, ne? Hej, můžu, kdo neseš mi jídlo? Prosím. Prosím. This trunk? Yes, take plenty, even if you already have some. I have the Mallowsweet. Lovely. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Já tak přemýšlím, kámo, já tam mám podle mě ty, že jo, hamburgerové bulky a mám podle mě v mražáku, nebo v mrazáku, nebo vole, říkej si, to má kurva chceš, ale mám tam takový kusy masa se sýrem. A jmenuje se tak, že Gordon Blue, je to taky kuřecí plátek a je v tom sýr, je to obalený a je to chálka, že si to prostě udělám a dám si prostě na to nějaký, nevím, vole, kečup a bude to chálka, věřit. A vy musíš věřit tomu procesu, že jo? Protože když tomu nebudeš věřit, tak to nebude dobrý. Kámo, nic ti nebudu donášet, WTF, vole, to je moje jídlo, kurva. Ne tvoje, měj si svoje, vole. Ale můžeme se pak lidi na něco podívat, jestli budeš. Jakože klidně můžeme, ale klidně můžeme si pak udělat nějakou chálečku. Není problém. Dobrý, jak to mám si zapálit, když nemám žádný kouzlíčko. No to. Tam jako budu muset jít úplně k tomu a zapálit to asi takhle. Takhle bych si... Hej, more streamu, ne? Kamo, pracuju. The flames make the pyre sink. Chápeš, ne, vole, ježišmarja, pracuju. Yes, how beautiful!
Kámo, dneska jedno euro od Luby. A od tebe z Dragouna od Luby, takže celkově třeba 5 centů dneska. Jakoby, jo, tak zase jako pozor. Jo. I když Luba mi dal dneska vlastně sáp, že jo, takže tak, no. Tak, to je jakože všechno, nechci chtít k tomu nic víc říct. Hele, Merlin. I take it we can call that a success? We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require mallow sweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you. And do be careful out here. Now I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and books. Samozřejmě, že jo. Každý úspěšný podnikatel si myslím, že by měl mít svůj vlastní OnlyFans. Takže já ho taky budu mít. Problém teda je teda, kde seženou lidi, jako kteří se budou platit. Ale to je problém budoucího Aldy, že ano? To není problém současného Aldy. Takže... portrait in our common room wants to talk to you. It's Eldritch Diggory. Okay. He used to be the minister for magic, I think. Nice, takže se mnou si chce povídat obraz. To jsem rád. Miluji strašně, když se mnou třeba povídají stěny nebo takhle. To se mi stává docela čas. To Míko, prosím tě, ježišmane, netrapoš se. Ale prostě znáš to, jakoby já nejsem gay, ale $20 je $20, že? Však to znáš, Míku. Však znáš tyhle ty jakože rovnice, že jo? Já si myslím jako prostě, že každý zná tyhle ty rovnice, že jo? Každý muž. Já tomu věřím. Kámo, můj větrák začal dělat strašně divný zvuky a já nevím, jako jestli to mám řešit, nebo jestli to prostě ještě nemám řešit. Protože jako až to začne hořet, tak to budu řešit, ale do té doby nevím, jestli se mi to chce řešit. To je ten problém, že? To jsou jakože třeba teďka aktuálně moje největší problémy. Že nevím vlastně, jestli to chci řešit, protože to ještě nehoří. Chápeš? Co myslíš ty, měl bych to už teďka řešit? Ne, PC větrák, normální větrák, který tady mám v pokoji, aby mě tady trošku jako chladil. A už přestal dělat tak ty divný zvuky, takže už je asi všechno v pohodě. Prostě začal jsem mluvit o jeho problémech veřejně a zlekl se toho. Ne, zase dělá, zase začal. What do you sell here? Hello, I'm Jalal Semi, and this is my potion shop. I can answer any questions you have about the town. To je super, ale já bych si rád... What do you have for sale? What can I help you with today? Rád bych ti prodal něco? I'll have no trouble selling this. Thank you. Ale takzvaně Alda Milionáris, ne, už má 2000. Hele, jo, to Mícho, jakže zahrál bych s tebou třeba Deep Rock Galactic, že jo, jako pokud si ho koupíš za 9 euro, tak jako můžeme hnedka jakože přesedlat na jinou hru, že jo, není problém, a ne, nebo jakože pokud se samozřejmě splní do nejkou na Sifua, tak samozřejmě můžeme přejít na Sifua, že jo, tak jako komerční vsuvka, prostě, já jsem teďka slyšel, že všichni to mají, tak já jsem si to taky musel zařídit, prostě, protože když to mají ostatní streameři a vychází jim to, tak proč bych to nemohl dělat já, ne, lol. Možná protože oni jsou relevantní a já ne, ale to je detailíč. To se prostě stává v lepších rodinách. Já jsem tak řekl, že nebudu dělat ty vedlejšáky, ale mě strašně moc nervózně, že to tady prostě na mapě ukázaný ty vedlejšáky. Dobrý, já to tady nechám, určitě čas. Vidím link na dono. Kámo, doslova link na dono je pod streamem, jo.
Takže... A ty mě máš hlavně na Steamu, že jo, vole, tak mi prostě giftní hru, ne, lol. To bude dobrý dono, já tě klidně napíšu, jakože pod stream, jakože top donátor. Po dlubu, no, tak druhý top donátor. Napíšu tě jako druhý top donátor, co ty na to? Kámo, ten větrák dělá fakt divný zvuky. Za mě to docela sus. Jakože sorry, ale docela dlouho tady má suba 17 měsíců, vole. Jakože sorry, ale jakože má tady fakt dost dlouho. Dobrý, no, zase jako čilík. Ale Lube tady má 17 měsíců, že jo, což jako je za mě už docela dost. Tedy jako já se aspoň myslím, jako, že je to fakt hodně, že jo. Já to tyhle, že jsem 4 měsíce nestreamoval a Luba prostě lol, nechám to tady. A doslova jako, že to tady má celou dobu. Počkej. Proč jdu tudy, když... Kam se mám vůbec dostat? A jo, já jdu do toho, dovnitř. OK. A třeba sem se portnu. Takopis bez hranic. Nebo tak něco. Tyjo, tohle tu misi si ani nepamatuju. Nevím, jestli jsem vůbec třeba You dělal. wanted to see me, sir? Indeed. Allow me to introduce myself. So few students know who I am these days. Eldridge Diggory, former Minister for Magic and founder of the Aura recruitment program at your service. I believe you can help solve a decades-old murder, thanks to that book you found, and, in particular, its missing pages. How do you know about the book and the pages? We portraits hear more than you might suspect, and most of us can keep a secret. So, what say you? Surely a Hufflepuff such as yourself would be inclined to help seek long overdue justice. I'll do whatever I can. Wonderful. I am pleased to have been right about you. My great-niece, Helen Thistlewood, can provide you with details. She's retired now, but was a skilled aura in her day. And the unsolved murder of which I speak was her case. I often visit my portrait in her home, in the nearby hamlet of Upper Hogsfield. Shall I tell her to expect you? I shall go and see her right away. Brilliant. With what I suspect is your knack for hard work and her keen mind, both mysteries may be solved sooner than you think. I shall see you there. Soon, I hope. OK. Tak asi jakože, ty vole, tak to se jdem portnout, kam. A nejdu ani zdaleka. Chtěl jsem progresnout, prostě, a kam... Ty magore, dobrý noc. Zase jako dobrý, vole. Proč je to takhle jako úplně mimo? Já se portnu... Asi sem? Bum. Protože jako já hlavně ani nevím, jestli tohle že je vedlejšák, nebo to je hlavní, protože to vypadalo jako hlavní, ale jako asi ten quest nepamatuju. Což jako je divný. Nebo jakože divný, jako hrál jsem to před dlouhou dobou, jasně, ale stejně. Jako fakt si to moc nepamatuju. Ale třeba jsem na to jenom zapomněl. A tak. Kámo, proč to tady jakože není? Proč se tady byl ten quest? Hej. Někdo jakože mě trolí, nebo? Co se děje? Speak to. Dobrý, ale jakože kde je? A jo, už dobré. Já jsem se ty vole lekl chvilku. Lubo? To ještě tady vůbec ještě, nebo už ne? Nebo si mluvím fakt jenom sám pro sebe. Takže rád bych ten tak viděl, jako jestli si těch bohnic mám zavolat rovnou. Možná bych měl. Chyťo, knížka, já uvidím. Nebo knížka, stránka, ne knížka. To je vevnitř v baráku, tam se asi nedostanu. Já se nedostanu. To pak budu muset mít nějaký ten spell na to odhalení.
Ej, kámo, mi fakt zajebává. Já si najdu odbornou pomoc. A já spíš ne, ale... A tak. Tamhle jsou balóny. Čička. OK, tak tohle je cute. Já si myslím, že tohoto plemeno dokonce znám, to je taky to prostě, co vypadá jak tygřík. To nedělalo ta kočka, že ne? To znělo fakt divně. Prostě znělo jak třeba nějaký mamut prostě. This place has seen better days. Nebo tak něco. You're the little sod that saved me. Incendio. Protego. Stupefy. To byl pes, jakoby já celou dobu jsem prostě hledal týpka. To byl jenom ten pes celou dobu. OK, dobré. Revelio. Uj? Ještě něco? Jakože slyším tady hlasy, ale to možná ani není ve hře, to prostě možná slyším ty hlasy. Jakoby to je taky dost možný, čeho to nemůžu úplně popřít. Co si budem? Ne, dobrý, fakt. Já přestanu, já sleduju. Fakt. Helen lives around here, so... Bardo of Beaumont should have returned by now. Had by dark To je tahle vesnice, já znám tu vesnici, ale já si nepamatuju tenhle quest. Že bych dělal pro obraz. Tady nějaké... Třeba něco nového i pro mě tohle bude. Zatím to tak působí. To fakt nevím. Here you are. I'm pleased to see you took my advice. Hello. Madam Thistlewood, I met your great-uncle in his portrait in my common room. He sent me to speak to you. I'm pleased you came. Uncle Eldridge believes the book you found and its missing pages may be relevant to an unsolved case from my time as an aura. Very well. I'm listening. Decades ago, a student named Richard Jackdaw disappeared after going to meet a girl named Anne. They never found his body. When his headless ghost appeared briefly in Hogsmeade, wholly unaware of how he died, Anne was convicted of his murder and sent to Azkaban. It was in large part due to the testimony of a girl called Apollonia Black. Jealous of Anne, I think. That sounds terrible, but I'm not sure how I can help. Anne's alibi was somewhat labyrinthine. She said Jackdaw promised her adventure following a map he found on some pages he'd stolen from Peeves. And you think Peeves ripped those pages from the book I found in the restricted section? If my great-uncle is to be believed, yes. At least that's what the portraits at Hogwarts suspect. Anne insisted that Jackdaw had asked her to follow the map with him, but only after she solved a series of puzzles he'd prepared. Odd way to woo a girl. She swears she never even solved the first puzzle, so they didn't meet. Jackdaw's ghost vanished almost as soon as he appeared. Without Jackdaw's puzzle, pages, or remains, Anne was sent to Azkaban based solely on Apollonia's spurious testimony. I don't understand. What can I do to help? I believe Anne may have solved the first puzzle by now, but after spending time in Azkaban, she's a shadow of her former self. She won't speak to anyone she doesn't trust, and she trusts no one. If you, a student with a connection to the pages, like Jackdaw had, spoke to Anne, she might reveal new information. What a horrible story. If you think I can help, I'll come with you. This is wonderful news. You are to be commended for your kindness and bravery. Fortunately, being a retired aura has its benefits. We can apparate right to her. I've escorted ministers, professors, and many others to that blasted place. Never a student, I'll admit, but I will keep you safe. Very well. Let's go. Steady yourself. We'll apparate together. Don't worry, I've never splinched anyone.
Do take care now, and tread lightly in that horrible place. We'll be there in but a moment. Kámo, actually nová mise pro mě. Tuhle jsem fakt neviděl. A jsem normálně jakože fakt excited. No a tak. That ought to keep them at bay for now. Though, be aware, you may feel a wave of despair. It will pass. Thank you for the warning. This really is a dismal place, but we'll be out of here soon enough. Now follow me. Já nevím, tohle třeba nějaké DLC mise, třeba který vyšlo, anebo nepřidali tuhletu mise až potom. Protože já si hlavně nepamatuji nějakou možnost, že bych jakože k tomu měl. Možná jako jsem fakt jenom zapomněl, to je hlupák, ale fakt si nepamatuji, že by někdo udělal to Expecto Patronum. Teďka vidím úplně poprvé v této hře. A to na tom druhém jsem měl 26. level, že jo, byl jsem o dost dál v hlavním příběhu než tady. Takže tohle je vedlejšák, nebo jako... Tohle si myslím, že je spíš asi... To je hlavní quest. Já prostě... WTF? Já jako fakt nevím, ale jako nepamatuji si žádný Expecto Patronum. Jakoby jako, že by se tato mise lišila podle toho, jakože co jsem si vybral teda. Jakože za tu kolej. Kdyby možná, že bych měl, nevím co jsem. Jakože ani to nevidím, ale jakoby, že jsem třeba Hufflepuff. Takže mám jináčí mise. Nebo že pár mám jináčích misí. Protože tohle bylo cool. Pick to end in Azkaban. Co hlavně dělá v Azkabanu? Čau. Jak je vůbec možné, že jsme se takhle jednoduše dostali do Azkabanu? Nemá být Azkaban úplně nejvíc hlídaný a Bůh ví co? My prostě... My si tady prostě jen tak procházíme. A ona se semka dostala jen tím, že prostě mávla hůlkou. Bum, je v Azkabanu. A super, nejsem jakoby jistý, jestli takhle funguje. Nice. Proč je to? To jebe. No one at school's going to believe this. Now remember, Anne has been here a long time. The Dementors aren't kind. Have patience and speak to her quietly and respectfully. Okay. Are you Anne? Who's there? Who speaks to me? Is that death finally come for me? I'm a student from Hogwarts. I found the book that you said would exonerate you. Ah, the book, the book. No one would look. None of the mages found the pages. Methinks the feckless knave meandered to his cave. My fate was surely sealed in Upper Hoggyfield. Are you saying that the missing pages are in a cave? Near Upper Hogsfield? Hogsfield, ruins house, a vault concealed. A vault in some ruins? Near Upper Hogsfield? I suppose it can't hurt to look. Can't hurt to look, can't hurt to look. Go find the pages from your book. Helen, no, you're here. Come in closer, be a dear. Tohle je doslova Tomík, kámo, 1:1. What is it, Anne? Bez toho bonutí na konci, jakože spíš si myslel ty básničky, ale dobře, klidně tohle může být Tomík. You're hurt. Go. The cave. You're safe now. You have what you need. I'll be all right once I get...
But Madam Thistlewood, What the fuck? All right. Počkej. I'll find Jackdaw's cave. Počkej. A co jsem jakože teďka obnovil, jakože můžu se portnout do Azkabanu? Nebo... Nechápu. Prostě co jsem dělal v Azkabanu? What the fuck? Bylo mega susácké. Ale tak jako beru to, že jo? Proč by ne? Mně se prostě líbí, že potom, co se ti to stane, přijdu si se tady. A jakože je to banger ta songa, to neříkám, ale ty vole. Má to být trošku emotivní, ne? Ježišmarja, ani atmosféru nezvládaj. Revelio. OK. Tak já prostě jdu dál, no. Teď budu se si fajit, kdo to byl, vlci, nebo co to bylo? Možná zníky? Co by bylo fakt? OK. Nikdo tady zatím není. Já bych taky někdy mluvil v This must be the place Anne told me about. No one's been here for ages. Revelio. Děkuji. Incendio. Chtěl jsem úplně spíš na tohle. To se nemůže na tohle. Revelio. Už je stejnak nebudete potřebovat. Trust me, bro. Accio. Já to můžu vytáhnout, ale určitě tam bude nějaký pattern, čo? Tady asi úplně nepochopím. Nebo tak něco? Incendio. To už to přijít tak pomalu. Je zmizněné. Je to všechno jako zmizí to, nebo? Jo, takhle. Už to potom musíš ustřelit. Aha. Incendio. Accio. Okay, co je tady hezkýho? Děkuji za Fedoru. Revelio. Yes. Accio. Jo. No, that's not it. No. How did you do this, Jackdaw? Revelio. Já vlastně vidím, že je to kombinace takhle. I see how this goes. Je to už je vytažené. Revelio. Accio. You couldn't outwit me, Jackdaw. Now, where's the clue you left behind? Ty mě to teďka prostě hraje všechno v hlavě. Ty songy, co tady byly. My dearest Anne, well done. You solved my puzzle. You were cannot spare the only one with whom I could truly share my adventures. Meet me at the edge of the Forbidden Forest as soon as you can, and I will show you the map that I mentioned. There is no telling where it will lead us. I found it on pages that Peeves ripped from a secret book, and no one else seemed to be able to find. I haven't any idea what lies ahead, but I'm glad to know I shall share my future with you. This is only the beginning, Richard. P.S. I'm terribly glad you found this, as I would have gone alone if you did not. And what fun would that be? Otazník? A note from Jackdaw. Anne never found it. Okay. So how did he die? Was she to blame at all? Okay. Leave it. Prostě leave it. Jdu pryč, no. Tady někdo na mě bude čekat, mě to bude jasný. No jistě. Could it be? Has someone solved my puzzle after all these years? Well done indeed. Richard Jackdaw, at your service. The Richard Jackdaw. I heard you disappeared years ago. You have some explaining to do. I do?
That was my puzzle you solved. What are you doing here? A retired aura, Helen Thistlewood, told me about a map you stole from Peeves, and then Anne told me about a cave. You saw Anne? Broke my heart. I had to go on without her. Probably best for her in the end. Dare I ask? How is she? She was imprisoned in Azkaban for your murder. I fear the Dementors have taken an irreversible toll on her. What? Azkaban? Oh, poor Anne. I had no idea. I thought she'd written me off. I've been traveling the world for years to mend my broken heart. I came back here only recently. On a whim. I must speak to the aura you mentioned and see how I can help Anne. I'm glad to hear it. Before you go, would I still be able to find the pages with the map Helen mentioned? I'm almost certain I dropped them in the cave the moment I was beheaded. They're bound to be mouldering away with the rest of me. Tell you what, meet me at the edge of the Forbidden Forest, and I'll show you precisely where to find them. Thank you. I need to find those pages to help a friend. I shall see you there. Jo, taky ty vedlejší otázky, pokud jak vidí fakt nezajímá úplně všechno o tom, tak nejsou ani tak důležitý, že protože na to otazníku, protože třeba já, který ho spíš zajímá to hlavní místo, kam se to potáhne a ne moc jakoby ty detaily, tak já to prostě skipuju, no. Možná bych neměl, dozvěděl bych se asi jako něco fakt zajímavého. Dobrý, tak já možná začnu to zase říkat, že I need to disarming before I can follow Richard. OK, já mám fakt hlad, takže já bych to viděl asi tak, že pro dnešní stream je to všechno. Máme 3,5 hodiny, hele, to není tak strašný. Máme 2% hry, kámo, 2% prostě. Třeba za hodinu, co jsem tady 1,5 hodiny, takže jako docela dlouhá hra, bych si nebál říct. Není save, tak já to saveu sem. Jak 5 hodin? Počkej, jak 5 hodin? Kámo, teďka jsem to nehrál doslova hodinu, hrál jsem to skoro 2, ne? No dobře, možná jsem to hodinu. Dobře, no.